A tréninky začal, abys to promeškal, že mě má přijít. Jako to bych musel udělat ještě to, co Danovi. Mordo, slyšíš mě? Já vás slyším. Ano, si vás. Půjde si dávat tému typkovi tému moda. Admin. Prosím vás. Mluvím se pane Moldo, ale mohl byste mi dát prosím admin DF. Mělo být administrátor, už ne moderátor. Teďka má být a není tady. Já jsem řekl, že čekat nebudu. Ale je tady už. Dokončil jsme rozvičku, týka si dáme faces, víte, co to znamená faces. Mám si to vzít? To si vezmu. Výborně. No prosím, nestra na tom dřevě, je to majetek soudní. Ano. Je to majetek celý zprávy? Takže, kdo nejvíc to znamená faces, ať vyskočí. Torko. Marko M4 to neví, takže tady ti dva to neví. Pan Oj to ví. Takže faces. Znamená to například vpravo v bok, vy se otočíte vpravo. Nebo například vlevo v bok, otočíte se vlevo. Nebo třeba čelem vzad, otočíte se čelem vzad. Chápete? Máte popřípadně zde vypsaný. Na této tabulce nemusíte se bát a můžete si popřípadně teď hnedka podívat. Takže my vám teď s panem Moldou ukážeme, jak to asi vypadá. Můžeme začít, pane Moldo? No, řekněte mi nějaký face. Nebo tak já vám řeknu face a my vám ukážeme. Takže vpravo bok. Vlevo bok. Vlevo bok. Vpravo bok. Čelem zad. Třeba v čelem před. Nebo vlastně čelem před. Vpravo bok. Levo bok. Vyrovnaný pohled v pódium. Tak třeba hleď na mě. Tak, pane Torko, pane M4, budete všichni koukat vyrovnaně k pódium, když mě nevidíte. Pravo bok. Chyba, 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 chyba. Vraťte se zpátky na sleduj mě, nebo hleď na mě. Tak, když já vám dám hleď na mě, tak hleď na mě může jenom zrušit vyrovnaný pohled k pódium. Teď dáme třeba vpravo hleď. Vpravo hleď. Řekl jsem vyrovnaný pohled k pódium, takže půjdete rovně. Rovně k pódium. Pane Půjdete rovně, halo. Takže pán asi tady není. Nejste rovně, musíte být rovně čelem k pódium. Čelem pódium, výborně. Tak, vpravo hleď. Ne. Takže. Já vám to ukážu, když jste takhle vyrovnaní k pódium, tak vpravo hleď, bude pro vás toto. Víte, otočka o 45 stupňů. Vrm. Pane Kubo. Vlevo hleď. Vlevo hleď. Říkám vlevo hleď, Torko to má správně. Vlevo hleď všichni.
Ty sakra nerozumíš, co je levo, hleď. Ještě trošku. Ne. Nebudu to dělat v angličtině, my to děláme v češtině. Buď se na to zvykni. Tak. Ano, pane Dané, můžete mluvit. First person. První pohled, prosím. To jste byl vy, pane Moldo? Pane Moldo? Ano, pane Dan, když jste vpravo, hojte, co? Tady na mě někdo... Ano, ne, nepočkat, to ne. Když to je pravohle, když je pravohle, tak vlevohleď bude tohle, ne? Pane podplukovníku Martina. Počkat, tímto vám doporučuji, abyste si požádal osobně o přeskoušení trenérského centra. Omlouvám se. Vpravo v bok. Vpravo v bok. Oj, vpravo v bok, výborně. Čelem zad. Vpravo hleď. M4 dvorkou, to bude špatně. Když jste takhle, tak v pravohoj době je o 45 stupňů doprava. Tudíž takto. Čelem zad. Pane M4, čelem zad jsem řekl. Pokud jste takhle, tak čelem vzat je tak, to ano. A pokud jste takhle, tak čelem vzat je takto. Tak. Vlevo hleď. Pane, a vy čtyři špatně? Ale to nemáš tedy nám. A vy čtyři špatně? Vpravo hleď. Vlevo, pane Goldmistar. Vlevo v bok. Pane Goldmistar, špatně. Vy špatně. Nemáš nohy, co? Špatně. M4 špatně. Salut. Salut, pane Oj. Postavte se. Pane Dan, postavit. Pane Oj, salut. Pane Dan, postavit? Nemůžu. Jsem v zemi. Tak to byla fakt výbor. Tak, pane... Tak se mějte, sorry, já už musím počít. Jo, čau. Tak. Plukovníku? Ano, pane. Vyrovnaný pohled k pódiu? Ano, pane. Vpravo vleď? Prosím, pane, ano. Vpravo vleď? Salut? Aha.
salut. Pane podplukovníku Pohov, ostatní vyrovnaný pohled v pódiu. Pravou bok. Pane podplukovníku, zkontrolovat jednu osobu. Pane Ovi, přestaňte to dělat. Máte první varování, přestaňte to dělat. Tak, pane brigádní generále, všechno v pohodě. Dobře. Skoro se dobrý, kamo, co ty hodně. Připravit pochodem chod. Pokusem kus. Zastavit stát. Vyrovnat. SFV vyrovnat. Budu to zkontrolovat. SFL vyrovnat. Vyrovnat tak, aby jeden člověk prošel teď. A teda to 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zastavit stát. Výborně, pane brigádní generále, jsou v pohodě. Dvojí řad na zelenou linii nastoupit a připravit. Dvojí řad nastoupit. Tak dobře. Pokuste se jakože být trošičku před tím obíčkem, protože tady asi budete skákat, tak Max má je dohoven než na obě. A jedem trošku, sakra. Kubik je na tréninku, že o tom nevím ani. Dobře. Toto obě za jeden bod. Všichni na něj máte pouhých 45 vteřin. Půjdete po jedno, tudíž jedna osoba z jednoho družstva, jedna osoba z druhého družstva. Na begin začínáte. Hele, okurko, co děláš? Vrať se! Hej, jako, děláš si srandu ze mě? Okurko, vrať se! Pane brigádní generále, já si dovolím připomenout, že nevím tady, aby pan Kubík byl na tréninku. Okurka byla před ním a pan Kubík ji předstihl. No proč teda neskáčeš? Máš skákat, když už jsi začal. Okurka a jo, pan Kubík byl vlastně ještě přijel na trénink, nebo nebyl? Nebyl, Kubík tady nemá co dělat. Nejsou členy tréninku, ale dokončil trénink s námi dokonce. A jedem. Tak, mám dál další cíle. Výkonné řízení Maty může vystartovat. Parkovník může vystartovat. Pane Maty, můžete jít. Běžím vám čas za 3, 2, 1, teď. Já budu pouštět tady tu řadu, vy pouštějte tady tu. Tak, pane Torko, připravit pozor, start. Tak pane M4R2, připravit pozor, start. Poručíku, můžete vyrazit.
budete stát na červený... Poslední bude stát na červený čáře. Takhle jako jsem já, Torko, Kubiku, budete stát takhle na ty červený čáře, jak jsem já. Ze nástupu. Výborně, takže ne. Dobře. Já už jsem ho jednou zabil tady toho Ty, cože? Já jsem říkal, budete tady na červený čáře. Vy se trošku posunte. Takhle se posunte. Vy se trošku posunte, pane Maty, posunte se. Výborně. Jste hezky vyrovnaně. Něčemu vypadá. Jedem, pane poručíku, jedem. Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, konec, pane poručíku, prosím, pojďte sem. Pane brigádní generále Moldo. Pane brigádní generále Moldo. Ano. Pan Goldmistr to nedokončil. Ano, pane Goldmistře, můžete mluvit. Já mám jistý přehled o tomto zorbu, A bacha, je tady zase, já ho dostanu.